Vítám vás u prvního unboxingu na kanále Trajnskaři modelář. Toto je můj nový set, jedná se teda o set, který obsahuje, je to verze, která obsahuje ten základní set a zároveň k tomu barvy, lepidlo a štětce, nebo spíše jeden dvojitý štětec. Tak, že jo. Máme tady návod, který je celkem pěkný a dokonce zde vidíme 8 základních barev. Mám z toho tady jenom ty 4. A je to celkem velká krabice na to, kolik toho v té krabici je, že by stačila nějaká menší, hezčí. Jo, to je celá krabice. Ještě tam jsou obtisky. Jo, to mám zabalený v tomhle. Tady jsou základní barvy, e-mailové prostě olejovky, lepidlo, kontakta, jinak ty kalíšky jsou nádobky jsou o něco menší, než je standardní, ale na ten model to stačí. Štětec je teda dvojitý, prostě základní set barev. Jinak tento set jde sehnat i bez tohohle, ale za mě ten příplatek bylo asi jenom 70 korun zhruba, takže těch 800 pro mě nebylo zas tak moc připlatit si třeba 70 korun a mám k tomu tyhle ty základní věci. Tady je nějaký leták, obtisky, jo, pod tím jsou obtisky a zde je rámeček pro tendr, vidíte, že a tady je dva rámečky pro lokomotivu, vidíte, že těch rámečků je celkem málo. Jak vidíte, je ten model celkem krásný. Nevidím tady žádné chyby v podstatě. Model vypadá celkem slušně. Žádné otřepy, nic nedolitýho. Vypadá to všechno celkem pěkně. A nejsou tady přebytky, ani nic nechybí. Je vidět, že tady ten set má vyšší kvalitu než třeba Italery, i když taky na tomto kanále budou modely od Italery a od ostatních, ale nečekejte ode mě nějaký letadla, tanky a tak. To samozřejmě nebude, bude to pouze o vlacích. Ať už papírový nebo plastikový modely. Tady to je rámeček se skly, do světel a okýnek. Musím říct, že to je krásný. Dojelo mi to až z pobřeží v Polsku. Někde z Polska mi to dojelo. A musím říct, že kdybych to kupoval tady, tak mi ten set vyjde asi ještě o 300 dráž. Tady je návod. Myslím si, že je celkem propracovaný. Nabízí to pouze 4 základní barvy. Takhle ten model vypadá bez žádné patiny, pouze nabarvený. Tady vidíte různé barvy. Myslím si, že některé z nich bych mohl mít velmi podobný, třeba tenhle odstín, ale není to úplně přesný. Potom mám 99. Tu mám, paradoxně. Bílou nemám. Tady to taky nemám, ale víceméně já se s tím dokážu poradit i s těmi odstíny, které nejsou přesný.
Jinak náhled na lokomotivu. Myslím si, že a je to 5. obtížnost, i když se mi nezdá, že by to byl složitý model. Na druhou stranu ten model se mi zdá velmi jednoduchý, ale co bych v tomhle měřítku chtěl? Mikronity lepit, stavět různé detaily, tak to by mě ten model byl celkem složitý. Nicméně musím říct, že tenhle návod je znát, že to je novější. Co se týče barviček, jsou to také menší barvy. Jak můžete vidět, ty plechovky jsou o něco větší. Vidíte, tady ta menší nádoba oproti těm plechovým. Měly by to být stejné barvy, jak ty olejové. Jelikož já třeba nemám rád ty vodou zjeditelné. Jsou navíc dražší než ty olejovky. A já, když jsou tyhle ty levnější výrazně, o něco levnější, tak já nemám potřebu si kupovat olejovky. Tady ten štětec. Musím říct, že je celkem dobrý nápad. Proč ne? Mít tady ten dvojitý štětec. Celkem dobrý nápad, kdyby to byl standard. I u běžných štětců. Myslím si, že by to vůbec nevadilo a naopak. Proč ne? Mně se ten nápad líbí. Kontakta. Klasika. Tady je návod. Myslím si, že je celkem srozumitelný. Někdy barevný, někdy bílý. Celkem graficky hezky zpracovaný než třeba u těch předchozích. A pak se to přelepí na koleje, já to lepit na koleje nebudu. Jedná se teda o H0, třeba taky měřítka, která jsou podobná, která se v tomhle používají taky dokonce 72 u některých vlaků. Ale většinou Revell a Italery mají jenom H0, Hobbyboss má 72, pak je 35 a to jsou tak všechny měřítka, které mě tak nějak z hlavy napadly, ty nejčastější. Respektive H0 je klasický měřítko, které bych si dal na kolejiště. Nicméně, jak bych tuto stavebnici zhodnotil, já bych tomu dal 5 z 5. Jelikož se mi fakt ta stavebnice líbí a rozhodně je to kvalitnější výrobce než Italery. Uvidím, až budu stavět tu mašinu, zda to bude dobrý na stavbu. Nicméně to by bylo pro dnešní video všetko. Budu rád, když dáte like, odběr, popřípadě zvoneček, napíšete komentář, zpětnou vazbu, budete sdílet a my se uvidíme zase u dalšího unboxingu z plastikových modelů na tomto kanále anebo na hlavním kanále. Záleží na vás. Takže to by bylo všechno a uvidíme se zase u dalšího videa na tomto kanále anebo na hlavním. Takže zatím zdarec.